pokračování naší minisérie o mikronutrientech, tentokrát o vápníku. Opět tady před mnou vítám Jakuba Přibyla. Čaute. Ahoj, dobrý den. Děkujeme, že jste si nás znova pustili. Někoho se to téma týká, řeší to aktivně, někdo třeba neví, že téma vápníku existuje nebo že by to měl řešit, tak já tě poprosím na úvod. Vápník, klíčový minerál, všichni to známe, nebo já si to pamatuju od teďka, od školy, kde vlastně pořád nám prodávali mlíčka s vysokým obsahem vápníku. Co si o tomhle myslíš? Tak to už doufám je dávno překonaný, ale jako vápník je určitě extrémně důležitý, to je jasný. Ale otázka není, jestli máme vápníku dostatek nebo nedostatek na tom vstupu, teda ze stravy, ale jak ho dokážeme využívat. Takže hlavní téma bude asi jako kalciofosfátová homeostáza nebo obecně prostě homeostáza vápníku. Čili lidsky řečeno pro mě, abych byl jako v balancu. Jo, nějaká rovnováha, přesně tak. Jak s tím vlastně to tělo hospodaří, no. OK. Jaký jsou teda ty největší zdroje vápníku, když začneme takhle úplně jednoduše wikipedicky? Jsou to teda ty mléčné produkty? To asi jako jednoznačně. Ty jsou jako hlavním zdrojem a současně můžou být i nebezpečný z důvodu nějakého nadbytečného příjmu vápníku, což se jako v praxi může úplně běžně stát, když konzumuješ pravidelně mléčné výrobky, tak toho vápníku můžeš mít opravdu hodně, až to je škodlivý vlastně. Takže nejenom ze suplementů, ale i z běžné stravy toho vápníku může být nadbytek. Jasně, takže mléčné výrobky číslo 1, potom, když půjdeme dolů se stupně, tak tam je co? Může tam být zelenina, určitě zdrojem vápníku, pak třeba, ale jsou to fakt mléčné výrobky. Jasně, to je 80%. Pak už to všechno složitě skládáš, proto ty diety, řekněme, veganský, vegetariánský, nebo kde nejsou ty živočišné složky, tak toho vápníku, tak může být docela problém poskládat. A řekl si živočišné složky, ne mléčné výrobky jenom, takže i teda maso. Bude i v mase, ve vejcích, nebo spíš jakoby potom, když konzumuješ nějaký třeba rybí konzervy, což taky jako v populaci docela běžný, tak to je potom ten hlavní zdroj vápníku. Samozřejmě zelenina je dobrým zdrojem vápníku, dokonce s nejvyšší biologickou využitelností některé druhy zeleniny. Ale jako kapustovou růžičku a tak dále, to zase jako někdo až tak často nekonzumuje. No. Jasně, mléčné výrobky vedou. Určitě tam bude ten problém v tom, že jsou lidi, kteří to asi i nemají rádi, ale potom hodně nějaký intolerance, nesedí jim to a tak dál. Když bych vyloučil mléčné výrobky, dokážu přijmout dostatečně vápníku ze stravy, aniž bych ho musel suplementovat? Nedokážeš asi přijmout ty gramové dávky, které se vlastně jako běžně doporučují, protože ty doporučení napříč všema světovejma společnostma výživovejma, tak jsou 800, 1000, 1200 mg. Pak samozřejmě pro populační skupiny, že jo, těhotná žena, kojící. Ale obecně je to docela vysoký číslo. S tím já úplně jako nesouhlasím. To si myslím, že vyplývá právě z nějaký smíšený stravy a z nějaký zprůměrovaný biologické využitelnosti, ale úplně to ignoruje na ty důležitý kofaktory, který vlastně se starají o tu homeostázu vápníku. Takže já jsem přesvědčený o tom, že stačí klidně poloviční příjem, pokud máš pořešený i ty další kofaktory. Takže pak není problém ani jako u některých specifických diet bezmléčných toho vápníku mít dostatek, ale už tomu musí zase, jak se často bavíme, musíš tomu extrémně rozumět, když jdeš do toho extrému. Jasně, takže když nechci jít do extrému, nejsem výživář, který tohoto má všechno zmáknutý od A do Z, co je ten rozptyl, kde bych se měl pohybovat? Já myslím si nějakých 600-800 mg, ale samozřejmě u těhotných to bude víc, tam se budeme bavit 1000-1200 mg vápníku na den. A pak už je potřeba to nějak monitorovat, jak na to individuálně reaguješ. Což je taky zajímavá otázka, jak to dělat, ale to je zase spíš jako to je mimo tenhle podcast, jak to vlastně dlouhodobě monitorovat. Můžu já skočit do labky, kde mi řeknou, kolik vápníku mám? Moc ani ne, no. Tak on tam vlastně koluje jakoby ve 3 formách, takže to samozřejmě zjistíš, ale jako co s tím to tělo dělá, až tak moc nezjistíš. Tam už musíš potom sledovat zase funkci ledvin a nějaký metabolický obrat kostní hmoty,
A tohle se jako zjišťuje velice obtížně. To je prostě, takže není to jak vitamin D, kde je to jednoduchý. To je mimo jako nějaký studie a experimentální věci, ty prostě nevíš, jak na tom seš s vápníkem a je potřeba to odhadovat jako na základě více parametrů. Takže jako, ty by ses teda podíval na to, co jim, přesně a tam mi to jsi schopný spočítat. Jo, to je jakoby pro nás asi nejpřesnější ty dietní návyky a plus pak samozřejmě, jak říkám, ty populační skupiny, tak trošku předpokládáš, co tam dělají hormony, jo, žena v menopauze, těhotná žena, tak se samozřejmě potom i ta biodisponibilita vápníku přirozeně zvyšuje. Další věci, funkce ledvin, takže to všechno do toho jakoby ten specialista promítne a dokáže ti jako říct, jak na tom s tou bilancí zhruba seš. Ale jako běžnej like na to se omlouvám, nemáme jako nějaký úplně jednoduchý návod a už vůbec neplatí, že se jako podíváš s využitím, já nevím, dneska chatu GPT a podobně jako umělý inteligence, kolik toho vápníku jako máš na vstupu, protože to opravdu jako nic neříká o tom, jak s tímto tělo hospodaří. A co jsou teda potom ty, dejme tomu, jsme teďka spolu na konzultaci, radíš mi, jak přežít, aby mě nezabil vápník, ať už toho, že ho mám hodně nebo málo, co tě vlastně bude zajímat? Asi vlastně ten dietní styl a nějaký režimový opatření. Takže prostě jestli třeba ten kostní aparát, jestli má dostatek podnětů, aby vůbec jako ten vápník dokázal zabudovávat. Pokud jako budeš dlouhodobě ležet hospitalizovaný pacient, tak toho vápníku bych tě jako asi ubral. OK, takže začínáš vlastně třeba od začínám pohybu. úplně mimo výživu, no. A pak samozřejmě... To je docela zajímavý, to si pojďme rozebrat. Co vlastně teda to tělo potřebuje za stimuly, dejme tomu, když to dáš do toho týdne, aby ten vápník správně pliometry, nebo skákat. Ne, jsou to jakoby běžný, jako nějaký odporový cvičení, klidně, i jako nějaká prostě zátěž na tu kostru, kromě jako sezení, gravitace v sezení, to nic moc neudělá, nebo v leže. Takže tohle je docela důležitá aktivita kosterního svalu. A pak vlastně o co tam jde, tak je regulace osteoblastů, osteoklastů. O tom už jsme tady taky často mluvili. Jo, tam se dostaneme potom, abych ještě rozebral to jednoduchý. To mě zatím baví dost. Beru teda, dejme tomu modelový příklad, 3x týdně si jdu nějak zacvičit, činky, kettlebelly, prostě cokoliv, 2x týdně si jdu zaběhat. Jsem už tam někde na tom jako levelu, že tohle to je za tebe, že už to tělo má nějaký podněty, že musí makat. To už je docela dostatečný podnět. A proto se říká, že třeba cyklistika ti v tomhle úplně nepomůže, protože si ten zadek vezeš a i když ten kosterní sval pracuje, tak ta zátěž na tu kostru je fakt jako minimální. Takže vlastně ten člověk by to měl kompenzovat. A zvlášť, kdyby jako ještě užíval a suplementoval vápník, tak je to jako až škodlivý. Podstatě. Dobře, to tělo to pak musí zase tu homeostázu nějakým způsobem regulovat, balancovat a ten vápník dokáže být jako extrémně nebezpečný, protože těch studií už máme dostatek na to, aby jsme věděli, že opravdu není šťastný tu populaci plošně suplementovat vápníkem, anebo tady přehršle nebo nějak až jako afektovaně poukazovat na ty gramové dávky. To je jako to si myslím, že už je pryč ta historie. Jasně, takže dejme tomu, zase to extrémně zjednoduším, čím víc já vlastně namáhám tu kostru, ať už to je běháním, skákáním, silovým cvičením, tak vlastně tím jakoby můžu dělat větší chyby v té výživě, v tomhle, nebo už se to tělo ho využije, když dejme to, mám toho vápníku dost na vstup. Jo, je to důležitý faktor, určitě. Takže zase taková ta ochrana, stejně jako když nemám pořešený 100% lipidy a ve stravě nebo tuky a budu do toho se hodně hejbat, tak vlastně zase si můžu trošku víc jako odpustit někde, že třeba nemusím tak hrotit tu výživu. Jo, určitě no. OK, tak to je zajímavý tip, tak zase nás nutíš do někam makat. To spousta lidí nebude ale slyšet rádo. Jasně, ale zase musíš tam mít aspoň nějaký minimální množství, že jako dostatečný toho vápníku vlastně ze stravy, nebo to je jedno ze suplementace, ale není to tak, jako že když ten vápník zvedneme, což říkám, těch prací je spousta na to téma, že se suplementovaly gramové dávky, prostě 1000 mg, nebo abych byl přesnější, suplementovaly se nižší dávky, ale v úhrnu to potom vlastně pro ty probandy byl klidně gram vápníku denně a nestalo se nejenom, že nic, jako oproti těm, co ho měli míň, ale naopak to bylo zvýšený vlastně se zvýšeným výskytem, to spojený se zvýšeným výskytem nějakých kardiovaskulárních onemocnění. To jsem dohledal pár statistik. Začněme od toho minima, teda abych se nedostal v té stravě úplně jako pod ten limit, tak vlastně co já v tom týdnu bych měl sníst,
na co bych tam neměl zapomenout, aby to nějak fungovalo? Přemýšlím, z jakého. Asi bychom jako mohli jít do toho extrému a říct, že by stačilo 400 mg denně ze stravy. Ale asi bych se držel střízlivě prostě někde 600, něco takového, a to je ta teoretická věc, ty si to nikdy počítat nebudeš. No, takže jde ti spíš o ty zdroje, a pokud teda můžeš konzumovat mléčné výrobky, tak v podstatě máš vyhráno, protože kdybychom si udělali nějakou tabulku přehledovou těch dietárních zdrojů, tak všechny ty mléčné výrobky budou hodně vysoko. A můžou být dokonce až tak vysoko, že ti můžou ubližovat. Je to jako jeden z těch paradoxů, kalciový paradox, kdy vlastně i ze stravy jdeš proti tomu longevity, pokud máš těch mléčných výrobků nadbytek. Protože třeba v těch vyzrálých sýrech, tvrdých sýrech, jako je Parmigiano Reggiano, toho vápníku máš opravdu jako klidně 900 mg na 100 gramů. Ne, že bys to snědl denně, ale to máš tamhle 20 gramů parmazánu, tamhle 50 gramů nějakého kvalitního polotvrdého sýru, jeden jogurt, a ono se to nasčítá a fakt seš jako ve vysokých dávkách. Takže první upozornění je, že bych šel obráceně, pozor na vysoký příjem vápníků. Je to jednoznačně jako rizikový faktor, a obecně bych řekl, že nemalý procento populace bude takzvaně jako převápněný. Bude toho vápníku mít na vstupu až moc, bez toho, že by se starali o příjem těch důležitých regulačních kofaktorů, jako je vitamin K nebo strontium nebo další prvky, které s tím souvisí, třeba i vitamin D. Takže vlastně v těch studiích byl problém, že oni jim pořád měřili jako vápník na vstupu, samozřejmě kontrolovali zdraví ledvin a podobně, ale jako když se na to dívám já, tak říkám, to mě vlastně moc jako nezajímá, pokud mi neřekli, jestli mají měřenou hladinu vitamínu D, který je třeba důležitý pro nějakou expresi jako proteinů, které jsou důležitý pro střebávání vápníků. Jo, jasně. Transcelulární formou, takže je to nějaký důležitý kofaktor. A teď si vím, že jsi měl málo vitamínu D, měl jsi tam třeba nedostatek hořčíků, malý podnět na ten svalový nebo kosterní aparát, a do toho tě suplementují vápníkem a diví se, že to moc nemá vliv na kvalitu kostní hmoty. Jo. Takže vlastně jasně potřebujeme mít teda na tom vstupu, ať už nějaký optimální množství, tak, to nazvěme. Pohybovat se v nějakým rozumným, zdravým rozmezí. A potom potřebujeme mít ty kofaktory. Ještě pojďme doprobrat ten vstup. Co je teda, když fakt se zaměříme na ty mléčné výrobky, to je asi ten hlavní parametr, abych teda já nebyl nad tím maximem. To je, dejme tomu, já nevím, 30-40 gramů sýra denně a potom vlastně jim všechno, tak pak už se to pozbírá z těch dalších zdrojů. Ještě bude záležet, ten vápník je tam vázaný na bílkovinu, a aby to nebylo tak jednoduchý. Tak jo, ty se v tom vyžíváš, víš, tohle. No právě, protože ty vlastně jakoby třeba já s tím pracuji tak, abych se tím vápníkem jako neotrávil, tak já využívám třeba sýry, které jsou vysrážený specificky tak, že velká část toho vápníku se odplaví v procesu vlastně toho srážení. To jsou jaký sýry? To se nepouštíme, ale třeba tvaroh. Aha. Tvaroh má málo vápníků, přestože tam je hodně bílkoviny, a vápník není vázaný na tuk, ani na sušinu jako takovou, je prostě vázaný na bílkovinu. A konkrétně i na ty micely kaseinový. Takže ten tvaroh bude mít třeba půlku oproti parmazánu stejný. Ten bude mít hrozně málo toho. Ten má třeba, nevím, 100 mg, 120, něco takového. Parmazán má 8-9 násobek. Okay. A to znamená, ten, kdo chce zvýšit příjem bílkovin anabolických, typicky prostě nějaký siloví sportovci, děti klidně, často ženy mají problém s příjemem bílkovin a ty mléčné výrobky používají jako zdroj bílkovin, což je fakt typický dietní profil ženy, že moc nejí maso, vajíčka taky třeba moc ne, luštěniny nadýmají, tak ona opravdu velkou část v tom týdnu hradí z mléčných výrobků, a pokud neví tohle, tak opravdu se tím vápníkem předávkovává, protože má jogurt, má kefír, acidofilní mlíko, pak si dáme někde dá špagety s parmazánem, pak tam má plátkový sýr a opravdu se může dostat bez problému na 2 gramy vápníku za den, to je toxický. Jako i skoro protihotnou je to jako, nebo ne, skoro je to prostě zbytečný. Takže velký jedlík z preferencí mléčných výrobků. Tak, mluvíš o sobě, viď?
Celkem i docela, jo, jakože já si na to musím dávat pozor. Takže to opravdu žádný extrém není jako dobře, no. Jasně, takže dejme tomu, že kombinuješ sýry, tvarohy a není to teda jogurt, sýr, tvaroh, tam nejsme na stejný lodi přesně pořád. Tak, když máš jednu porci mléčného výrobku denně, tak seš jako úplně v bezpečí, tam nic Takže nehrozí. vždycky budu v balancu, nebo měl bych být teoret na tom vstupu, v tom balancu, ať už nahoře nebo dole. Jo. Tam to bude blbouzdorný. Jo. OK, super. Chápu, že nemůžem dát nějaký detailnější návod. Určitě o vápníku máme, myslím, 3 články na blogu. Připravuje se něco dalšího, nebo budeme muset na základě tohohle dílu to ještě trošku zpřesnit a dát třeba návody na ty jednotlivé cílové skupiny. To, co by z toho mělo vyplynout, je opravdu ten důraz na to, že to nejde pouze spočítat jako z tabulek výživových a nejde se zaměřovat pouze na vápník, jestli ho mám málo nebo hodně. Takhle to prostě nefunguje a říkám, škodí jak ten nedostatek, o čem se jako ví dobře, tak ale hlavně i ten nadbytek. A to už není tak pojďme teď populární. ty kofaktory a potom si pojďme probrat ty jednotlivé cílové skupiny, jako je těhotná, člověk s osteoporózou a podobně. Který teda ty kofaktory já si musím pohlídat v té stravě, aby to všechno fungovalo tak, jak má. Vitamin D, o tom se asi mluví nejvíc. Jasně, tam je to regulace hlavně toho vstřebávání, ale opět, jako vlastně ho ani nemusím mít, pokud je tam toho vápníku takové množství, že funguje ta prostá difuze jako ta paracelulární, to znamená, že ten vápník vstřebáváš prostě po koncentračním gradientu, protože ho máš tolik v té stravě. Teď jsi to podle skvěle vysvětlil pro posluchače. Jo, jako když máš vápníku strašně moc, tak mě jako vlastně vitamin D až tak moc jako nezajímá, protože to je stejně jako s hořčíkem. Ten se vstřebává po celém úseku trávicího traktu i v tlustém střevě, takže pokud máš jako zdravý žaludek, tak tam ten problém není. A spíš bude problém zase v té rovnováze minerálních látek, takže mnohem důležitější pak bude, kolik ho vyvazuješ v rámci nějakých nestravitelných komplexů, kolik tam je jako vlákniny, šťavelanů. Takže spíš ty faktory, které blokují využívání toho vápníku ve střevě. Ale vitamin D určitě jakoby zlepšuje vstřebávání vápníků, zvláště pokud ho máš málo ve stravě. Jasně, v ideálním světě mít vitamin D prostě ve správných hodnotách. Ale neřekl bych, že to je hlavně jako kvůli vápníku. Ale je to jasně, takový dokázal bys to jako rozbít, že bude člověk, který má relativně jako nedostatek a bude mu to nějak vycházet. Ale bude mu to vycházet. Ale jako, nicméně platí, že lepší ho mít jako OK. Jednoznačně, to jako bez diskuze. Jasně, potom, co je to číslo 2, nebo neříkám číslo 2, ale další na seznamu? Určitě ten vitamin K2, to znamená a další jakoby faktory, které ovlivňují tu aktivitu kostních buněk, ať nemluvím odborně. Takže prostě ty kostní buňky, které se starají o to, jak ten vápník vlastně zabudovávají do té kostní tkáně, nebo jak ho naopak jakoby odplavujou. Takže vitamin K2 v tomhle je jako excelentní. Jednoduše s ním hodně vápníku, takže já ho mám v tom krevním řečišti? Jo. Jasně, takže když potom mám správně vitamin D3, K2, nebo vitamin D a vitamin ten K. vitamin D, tak to vlastně ještě zhoršíš, protože ta využitelnost je vyšší a opravdu pak, a teď z hlavy to nevím, to by ses mohl podívat, jestli to je prostě nad nějakých 10 nanomolů na litr, nevím, tak ten vápník je jednoznačně pak už toxický. Jo, ale když mám teda Dčko i to Káčko, tak seš docela v bezpečí, protože... Takže vlastně z té krve to doputuje tam, kam má, což jsou kosti, zuby. Jo. Chápu, že asi nemáš rád takhle jednoduchou jako to, ale pro tu moji představivost... Dalo by se říct. Z toho krevního řečiště já to potřebuju prostě vodný tam, kam je to potřeba. Jo. OK, super. Ještě nějaký kofaktor, který si mám pohlídat? Pak... Já to už bych teď skočil hodně daleko zase, proč jsme vybrali tenhle zdroj, třeba v suplementaci, ale tohle bude asi jako nejdůležitější, no. OK. Potom teda, co se týče těch jednotlivých cílových skupin, který to řeší, dejme tomu teda, že jsi mi dal nějaký návod, jak já mám fungovat jako člověk bez problémů nebo z nějakého specifického stavu. Pojďme na těhotný. Tam vlastně asi se nebudeš téměř skoro, pokud to nemá teda 3krát denně, bát toho předávkování? Ne,
To by tam jako jednoznačně pak už hlavně v nějakým 2., 3. trimestru ty nároky na příjem vápníku stoupají, to je pochopitelný, jak se utváří vlastně kostra toho dítěte, tak se zvyšuje i požadavky organismu na příjem toho vápníku. A na druhou stranu ten plod si to poměrně agresivně vezme, takže pokud, to je častý fenomén, že pokud ta maminka nebo ta těhotná gravidní žena toho vápníku má málo, tak neohrožuje plod, ale sebe. Takže tam je to docela důležitý. Že se to odčerpá potom. Jo. Tam jednoznačně potom tu homeostázu vyvažuje tím, že se zvýší aktivita těch osteoklastů a vlastně bere si to z té kostní hmoty. Aby toto dítě mohlo vlastně použít. Jasně, abych teda jako těhotná nemusela suplementovat vápník, tak co je teda ta tvoje nutriční rada mít Dčko, Kčko v pořádku, to je jasný, a co je pak ta nutriční rada, co já na tom talířu musím denně mít? Já bych řekl, že stačí nějaký týdenní profil, ale prostě kdyby jsme šli, ať je tam dostatek zeleniny, ať jsou tam 2 porce denně a ono se z toho něco malinko poskládá, řekněme 50-100 mg denně, byť ta využitelnost bude rozmanitá od toho, že je velice nízká, třeba 5%, až po ty zdroje, kde je naopak jako extrémně vysoká, třeba i 50-60%. Takže zprůměrováno, když má ta žena pravidelný příjem jídla, snídaně, oběd, večeře a do toho v těch 2 porcích má zeleninu, tak tohle je docela významný dietární zdroj. A teď zase bavíme se o tom, že nemusíme vyjmenovávat ty zdroje, to v celku jednoduše dneska najdeš přes chat, ale hlavně ať je to jako rozmanitý a pak se tam dá počítat s tím, že přijme klidně jako 100 mg vápníků 2krát denně. Ze zeleniny. Jenom ze zeleniny. Šlo by to. Pak samozřejmě teda i můžeme počítat, že když bude jíst živočišný bílkoviny, jako třeba teda mléčný výrobky, ještě dáme stranou maso, vajíčka, tak ve vajíčkách může přijmout dalších třeba, dejme tomu, 50 mg vápníků, dejme tomu na tu běžnou porci 2-3 vajíčka. A pak bychom samozřejmě mohli zařadit cereálie, které jsou jako bohatým zdrojem vápníků, ale otázka je, jak bude využitelný. A tam je to trošku horší. A pak teda skáčeme už do těch mléčných výrobků a z toho to opravdu jako pokryješ nejlíp. Takže jednou denně prostě nebát se parmazánu než špagety? To rozhodně. A vůbec jako ty sýry budou jednoznačně nejlepším zdrojem vápníku, protože je tam vyšší sušina, takže to není jako jogurt, kde prostě máš velký objem a vlastně zabere to hodně místa v žaludku a na toho vápníku obecně tam vlastně ty sušiny a těch bílkovin vápníku je prostě míň. Takže když si dá 1 porci sýra denně, tak to je jako vynikající zdroj. Takže zejména ve 3. trimestru si na to dát bacha. Jakmile to je nějaká bezmléčná dieta, tak bych na ten vápník dal důraz a tam si myslím, že často pro ty ženy opodstatněná i suplementace, protože to opravdu může být složitý poskládat ten denní příjem tak, aby byl dostatečný a když je v tom nižším rozmezí referenčním, tak ještě se postarat o to, aby opravdu byl maximálně využitelný. To může být docela obtížný. Jako. Pokud si jako těhotná teďka nějaká těhotná není jistá a chce mít vlastně klid, tak radši teda ten vápník navýšit a ty 3 měsíce nehrozí asi, že by se tím nějak poškodila, kdyby ho měla lepší o trošku víc než míň. Jo, to rozhodně a hlavně, když je to dobře udělaný, tak ten doplněk stravy s tím počítá, takže tam k tomu budeš mít i ty další doplňující složky. Takže to není nikdy tak, že bys suplementoval nějaký, i když jako taky se to děje, jsou preparáty, kde máš prostě jenom citrát vápenatý a nazdar, ale určitě je dobrý, aby to bylo v rovnováze, aby tam právě bylo aby se tam pamatovalo na ten vitamin D, na vitamin K2, na hořčík, jo, aby to vyloženě nebylo jenom suplementace vápníkem. Dneska asi velký trend suplementace hořčíku, všichni říkají suplement číslo 1 a tak dál. Když teda suplementu hořčík, dejme tomu v nějakých větších dávkách, tak na co si mám dát bacha ve souvislosti s vápníku? Asi teda, když mám hořčík v nějaký malý dávce, tak tam se nic moc nestane. Nic moc se nestane, no. A dokážu si představit, že když máš toho hořčíku hodně, tak samozřejmě
ovlivňuješ ty transportní systémy, zase asi nechci se úplně pouštět do toho, jaký, ale obsadíš místo tomu vápníku, řekněme. Takže pokud ho máš malinko, nebo seš v tom nižším referenčním rozmezí pro příjem vápníku a do toho suplementuješ vysoké dávky hořčíků, tak si jednoznačně taky jako neprospíváš, zvlášť jako těhotná žena. Což je taky jako fenomén poslední doby, že se hodně začal zdůrazňovat ten hořčík, což je určitě po zásluze, ale pak já často vidím, že to může sklouznout do toho opačného extrému, že ty lidi suplementují klidně. Čím víc, tím líp. No jasně, a tak prostě 400 mg se to tak jako říká, tak to suplementují a do toho vlastně potom můžou mít takový dietní profil, že najednou toho vápníku bude hodně málo. To se taky může stát. Zajímavý. Těhotný ženy jsme probrali, potom spousta lidí trpí na osteoporózu. Tadyhle mám, že v České republice je to každá třetí žena a každý pátý muž nad 50 let, což teda přijde fakt masakr. Většina lidí ani neví, že tu osteoporózu má, ne? Je to tak, no. Je to tak, no. Takže kdyby se vlastně používal ten DEXA scan, tak asi ty čísla možná budou ještě horší. Jako u všech, takže prostě tam vidíš. Kdy zjistím, že mám osteoporózu? Ty brďo, jak si zlomíš. Jasně, že to řeší jako v běžné praxi, až když jako... Tohle jako vlastně nejde udělat bez nějakého podrobnější diagnostiky, což opravdu je vlastně ten DEXA scan, který ti to jednoznačně potvrdí, jak na tom je ta tvoje kostní hmota, jakou má vlastně tuhost, no. OK. No a co se týče té osteoporózy, jaký je tam vlastně řešení? Nebo jak se to dělá v běžné té praxi a co si třeba o tom myslíš? No to je právě to, co jsme řekli na začátku, že určitě řešením není, že zvednu vápník, ať už suplementací nebo v dietě. Stojí do těch kostí se to nedoručí. Většinou se nic moc dobrýho nestane. Naopak toho člověka můžeš jako ještě víc ohrozit na zdraví, protože se v těch dlouhodobých statistikách ukazuje, že tam pak stoupá prevalence výskytu právě těch kardiovaskulárních onemocnění. Takže... Jo, tadyhle vlastně mám nějakou zase... s tou osteoporózou, kde vlastně se tomu ten výzkum hodně věnuje, že deficit vitaminu D snižuje střebávání vápníku až o 50% a potom vlastně, co se týče vitamínu K2, tak vlastně, že teď to mám, když je vlastně když se kombinuje s vitamínem K2 v těch funkčních dávkách kolem 80 mikrogramů, tak vlastně se do těch kostí doručí o 25% víc. Vlastně, kdybys už ten problém měl, tak základ je teda postarat se o to, abys toho vápníku měl ve stravě dost, což teď je to téma, jako, o kterým bychom dlouho diskutovali, co to znamená, ale dejme tomu, že by se pohyboval třeba 700 mg na den, něco takového. Ale k tomu bys teda už s touhle diagnózou opravdu měl dosahovat určitých hladin vlastně vitamínu D, takže se budeme bavit třeba o 150 nanomolech 25 OH, takže to je potřeba aspoň třeba 2krát ročně změřit, monitorovat, což není problém, dneska to ani nemusíte dělat jinak, než z pohodlí domova skrz vlastně tyhle DBS testy, co máme vlastně i my v nabídce, anebo chodit prostě na odběr krve, což je trošku invazivnější metoda, ale stojí to za to, aspoň 2 roky si to hlídat, jak vlastně na tom jste a pak už to máte jako vyřešený. Protože pochopíte ty principy, jestli vám stačí vitamin D ze slunce, ze stravy, nebo jestli to musíte suplementovat a kolik. A druhá věc je, že jednoznačně se budete muset postarat o příjem vitamínu K2 a to zas ať už specificky nějakou úpravou diety, takže my jsme se tady mockrát bavili, z čeho ten vitamin K2 přijímáte, jak je to složitý, anebo suplementací. A tam se ty opravdu efektivní dávky pohybujou v podstatě 180 mikrogramů na den. Jasně. V úhrnu. Takže většinou to znamená, že suplementuješ 120, když jíš hodně dobře a ten zbytek máš potom vlastně z těch zdrojů, což jsme jmenovali, což jsou vlastně hlavně produkty z regenerativního, řekněme, zemědělství, vajíčka, maso, mléčné výrobky a samozřejmě pak nějaký specifický fermentovaný potraviny, jako je třeba to NATO ze sojových bobů. Tak nicméně, když mám víc káčka, tak tam žádná toxice nehrozí, takže ne, jenom u té osteoporózy, to je za tebe ta alfa omega. Jednoznačně, no. OK. Ještě něco, nějaký ten kofaktor, kromě toho Dčka, Kčka, který bys tam přidal? Určitě bor,
Používá se i stroncium, ale to už jsou jako věci zase, to nemá smysl. Když jako jim dobře, tak vyplatí se ti dát důraz, víc pozornosti ani nepotřebuješ, jako o čem se tady bavíme, že jo, stačí dělat ty základy, což je to, co jsme řekli. Dčko, Kčko a toho boru z té stravy to pozbírám, když nejsem na rohlíkách? Složitý téma, nejsem si jistý. Asi jako je to něco, na co dokáže odpovědět málo kdo, protože opravdu ta dynamika se mění. V souvislosti s tím, jak se mění vlastně produkce potravin, tak myslím, že tady nás čeká ještě přezkoumání těch dat, že to bude jako hodně zajímavý. Takže když jsem třeba aspoň v tom regenerativním zemědělství nebo mám, já nevím, domácí vajíčka, otázka samozřejmě, co to znamená, tak bych tam někde, tak vlastně by se to, ty máš bor, si myslíš, že stravy? Jo, OK, tak to bych taky měl být v pohodě a zdravíme Karla Kalnýho na farmu Mitrov. No tak jo, potom tam máme vegany. No, z toho už vyplývá, že opravdu se můžou dostávat do problémů i s příjmem toho vápníku, ale pokud tomu rozumí, tak naopak veganská dieta bude mít ty nejlepší zdroje vápníku. Ale musím se fakt zajímat. Já tě z hlavy sám taky neřeknu, protože spíš nějak jsem se na to zvlášť nepřipravoval, zajímá mě spíš jakoby ta pestrost stravy a vím, že tam jsou zdroje, které mají toho vápníku hodně, ale hlavně mají absolutně nejlepší biodisponibilitu. Jako 2x lepší než v mléčných výrobcích. Obecně jakoby biologická hodnota těch minerálních látek, jako je vápník, hořčík, třeba i železo je velmi nízká ve smíšené stravě. Bavíme se řádově jako 10-20%. Mléčné výrobky jsou na tom líp, ty mají třeba 30-35%, ale pak jsou právě tyhle specifické zdroje, které si snadno dohledáte dneska a ty můžou mít 60-70%. Takže opravdu ty ze 100 miligramů toho vápníku využiješ téměř, nechci říct všechno, ale prostě nadpoloviční většinu. Což v nějakým smíšeným veganským jídelníčku, kde tohle nebudeš reflektovat, tak se třeba můžeš dostat do toho, že to je jenom 10%. Takže ty bys vlastně opravdu musel přijímat třeba 2 gramy, aby ses dostal jako na 200 mg vápníku a furt seš v mínusu. Takže proto ty vegani s tím občas mívají problém, protože se to může tak nešťastně poskládat, že vlastně ten vápník se vyvazuje do nestravitelných jako komplexů. Podle těch statistik to není jako občas mívají problém, ale tam je totiž... Jasně, je to o tom poučení. Když to vědí, takže jsem prostě v nějakém extrému, tak zase se o to musím zajímat, když budu jíst všechno, v co nejlepší možný kvalitě, tak vlastně bych se neměl vychýlit do toho extrému samozřejmě. To bude u většiny věcí vlastně, že jo. A nutno podotknout, že ten extrém je i vlastně to, za co dneska považujeme tu normu, to je jako normální stravovací profil, to je taky extrém, že jo. Takže jako tady to můžu hodit do jednoho pytle, ať už vegana, nebo takzvanýho, co to jako neřeší, masožrouta, tak je to stejný pitomec z tohle pohledu, protože jako taky neví, co dělá a akorát, že ten vegan se prostě zajímá o jeden ten faktor, tam je to zase ignorace. Proč to víc postihuje ženy, osteoporóza? Asi řekněme, je to nějaký hormonální profil, nižší procento kosterního svalu, takže obecně asi bych řekl kvůli tomuhle a pak samozřejmě menopauza. A možná i ty dietární návyky. Ale jako, že bychom ukázali prstem na jeden faktor, to si nemyslím. Je to těžké to prostě dozkoumat. A to jako většina těch věcí ve výživě není snadná na výzkum. Jak si myslíš, že bude ta realita, že kolik lidí má nedostatečný příjem vápníků a jak velký procento má naopak ten nadměrný? Máš nějaký tušení nebo tvůj tip? Ne, když víš, co ty lidi... Já bych to spíš rozdělil pak do těch skupin, takže opravdu o ten, řekněme, dietní profil a nejdůležitější je pochopit, že příjem vápníků tě nemusí moc trápit na rozdíl od té, řekněme, rovnováhy, do té homeostázy, co jsme se bavili. Tohle by z toho mělo vyplynout dneska, takže pokud si myslíš, že toho vápníku ze stravy máš obecně míň, měl by ses o to víc zajímat o ty faktory, které zlepšují jeho využitelnost. A nebo na druhé straně, pokud si myslíš, že už ho máš hodně, tak zase pohlídat si ty doprovodný, řekněme, živiny, které se starají, nebo spíš mikronutrienty, které se starají o to, aby ta toxicita vlastně byla potlačená. OK,
Já si myslím, že to takhle stačí, už to není potřeba dál rozpitvávat. Ještě jenom na závěr, ať si tady rovnou odprezentujeme to, co my děláme. Ty vápník dlouho nechtěl vyrábět, nebo není to určitě jeden z těch prvních věcí? No, právě kvůli té toxicitě, že jako když to hodíš na trh s tím, jakou to má pověst, jo, že všichni si jako myslejí vápník a nedodáš k tomu to B, tak je spousta odborníků, kteří se pokřižují, jakože opravdu je to problém. Zvlášť jako teď, jak jsou longevity trendy, tak v podstatě si na ten vápník dávají pozor, jako, že jednoznačně prostě ta kalcifikace je problém. A druhá věc je, že teda když už ten vápník dáme na trh, tak samozřejmě my v rámci té filozofie Trime jdeme cestou těch přirozených forem, který to tělo dokáže trošku ještě pořád regulovat skrz ty regulační mechanismy a současně vybíráme takovou formu, která prostě je zase chráněná z hlediska nějakých kontaminantů doprovodných a dalších důležitých mikroživin, který zlepšují vlastně práci nebo zlepšují homeostázu toho vápníku. Pojďme teda odprezentovat to, co jsme my přinesli na trh. Máme tam vlastně rostlinný zdroj vápníku z řas. Proč? Těch zdrojů, který by splňovaly tu naši filozofii, je víc, vaječný skořápky, já nevím, prostě nějaký tyhle ty řasy, těch je spousta, máš i zelený řasy, jo. Tohle vypadá jako jeden z těch nejlepších zdrojů, když se pak ještě budeme bavit, jaký jsou rozdíly v těch jednotlivých produktech, které jsou všechny jako z řas, tak stejně jsou v tom velký rozdíly ve sběru, v technologii zpracování. Ale tohle to je uhličitan vápenatý, ale tím, že je vlastně sbíraný z těchto přirozeně vyplavených řas, to znamená první věc je ekologie, že se to někde netěží z mořského dna. A to pro nás bylo docela důležité, aby nejela loď, která drancuje ty moře, ale jsou to vysloveně jenom vyplavený řasy. Jo, jako dlouho jsme se rozhodovali, jestli vezmeme ten vápník z vaječných skořápek, což je odpadový hospodářství, to se nám velice líbilo, ale tohle víceméně taky, protože je to vyplavený, ale tady to má maličko lepší parametry z hlediska právě obsahového zastoupení těch doprovodných dalších vlastně minerálních látek, kterých jsou tam desítky. Včetně i toho stroncia, který právě se stará třeba i o aktivitu těch kostních buněk. Takže dohromady tohle se tváří velice dobře, když máš pořešený i ty detaily stran ekologie a stran toho dalšího posklizňového zpracování, takže tohle je sušený na slunci, ruční sběr po vyplavení a pak ta technologie zpracování je velice jednoduchá a tím, že ten vápník, na rozdíl od vlastně těch, řekněme, od toho dolomitového vápníku nebo toho, řekněme, toho, co se těží, tak má vysokou porovitost. A ta poreznost se stará o to, že ty zlepšuješ využitelnost toho vápníku, byť je to jakoby vlastně anorganika. A tím pádem nemusíš mít ani perfektní kondici žaludku, což je další jako takový důležitý faktor, že ty potřebuješ pro vstřebávání vlastně toho anorganického horčíku vápníku mít správný pH žaludku. Proto se tak dneska tlačí ty chelatované formy, protože ty to obcházejí. Jasně. Ale problém je, že když bys měl chelát, tak samozřejmě těch kapsí musíš mít jako třeba 4x víc. Jo, protože... Ale díky tomu, že jsme tady v tom whole food konceptu, tak vlastně respektujeme to, jak to ta příroda vymyslela. Tak a je tam i docela dobře zvládnutý i to, když nemáš ten žaludek úplně v dobré kondici, i když to konzumuješ s jídlem a tak dále, tak ta využitelnost se tam ukazuje specificky u těchto řas, který jsme vybrali my, že je vlastně jako dostatečná. Já bych jenom dodal, že my jsme se rozhodli právě, aby jsme ochránili toho zákazníka, dělat vápník jenom s vitamínem D3 a K2. A vlastně samostatný vápník nemáme, což vlastně asi vychází z toho, co Jakub tady popisoval. Jo, bylo to těžké udělat ty poměry tak, abyste vlastně to dávkování mohli, řekněme, periodizovat, aby ten člověk, který potřebuje víc vápníků, tak aby se nemusel bát toho, že si tu dávku zvedne, protože pořád to dává smysl a nemůže se předávkovat ani vitamínem D a nemůže mít ani zbytečně jakoby nadbytek toho drahého vitamínu K2. A současně, i když si bere tu základní dávku, tak pořád jsou to funkční dávky toho vitamínu K i vitamínu D3, aby vlastně ta homeostáza fungovala, řekněme, dobře ve školním známkování za 3. Super. Tak jo, máš ještě něco, co bys chtěl dodat? Toho by bylo, ale...
To by bylo. Já myslím, že... Radši ne. Budeme rádi, když nám napíšete do komentářů. Určitě máme častý feedback, že je to moc odborný a to my vlastně děláme schválně pro lidi, kteří vysloveně chtějí jít jakoby do hloubky, protože ty základní informace dneska si najdete jednoduše vlastně kdekoliv. Takže proto se to snažíme záměrně trošku komplikovat. No a já bych vás chtěl pozvat, tady někde bude tlačítko odebírat náš YouTube kanál, potažmo využívat Spotify nebo Apple Podcast, protože pro vás připravujeme další díly. Tak děkujeme za pozornost a mějte se, nashledanou. Tento podcast slouží pouze k zábavním účelům. Žádné informace, které zde zazněly, nepředstavují radu. Jedná se pouze o osobní názory účinkujících a nemohou sloužit k diagnostickým, preventivním, léčebným, zdravotním nebo lékařským účelům. Pokud máte zdravotní obtíže nebo otázky týkající se zdravotního stavu, obraťte se na odbornou pomoc. Neneseme odpovědnost za případnou újmu, která vám vznikne v důsledku nesprávného naložení se sdělenými informacemi. Podrobnosti se dozvíte v informacích o podcastu.